Vy po tom cenovém stropu, té cenové regulaci voláte už dlouho jako hnutí ANO. Předpokládám, že možná máte nějaký plán. Kdo by tu cenu určil, jak by byla určovaná, jestli by se to doplácelo ze státního rozpočtu, nebo sázíte na nějakou dohodu s ČEZem. Mluvil o tom tady váš pan kolega Karel Havlíček, že tou cestou by možná on šel on. No, já jsem si tady vzal schválně podklady k nedělní partii, 4-5 měsíců staré, to je tahle ta složka, to jsou ty aktuální. A já tam ty věci, ty recepty, o kterých se tady bavíme, mám úplně stejný. My jsme na tom nezměnili vůbec nic. Bohužel vláda prostě k tomu přistupuje hrozně pomalu a liknavě. Kolega už o tom mluvil, je to to obchodování s emisními povolenkami, snížení DPH, odpuštění poplatku za podporu obnovitelných zdrojů. To je to, k tomu se nakonec vláda tedy s takovým spožděním. To se stalo. Odhodlala. To se stalo. Bude platit. No, já to mám tady. Před to mám tady. Sezónou. Před topnou sezónou tady, byl schválený tarif, takže není. Pane kolego, já jsem na to do taky neskákal. Já to mám tady prostě úplně od začátku jako podklad. A proto jsem říkala, že to říkáte už dlouho. Nějaká opatření a cenová poslední regulace. A to poslední opatření je to možné zastropování cen, kde já jsem to říkal jako vždycky jako tu poslední cestu, ale ono k ní bohužel asi bude muset prostě dojít právě proto, že všechny ty tři předchozí návrhy, s kterými my tady přicházíme od ledna, já to tady mám jako podklad, mluvil jsem tady o tom od začátku roku, tak k tomu zřejmě bude muset prostě bohužel dojít. Problém já tady vidím v tom, že já nerozumím tomu, proč my se snažíme o nějakou dohodu na úrovni Evropské unie, když jednotlivé země Evropské unie to už se k tomu odhodlali. Španělsko, Portugalsko prostě zastropovalo ty ceny. Když se zeptáte podnikatelů, které mají firmy u nás a třeba v Portugalsku, tak je opravdu směšné, že oni u nás platí 500-700 euro za megawatt hodinu a v tom Portugalsku 100-150. A teď jako jak to vysvětlíte, i těm firmám, teď už se nebavíme jenom o domácnostech. My se teďka bavíme i o průmyslu, my se bavíme o firmách. Čili byste šli cestou národního řešení, že stát by měl zastropovat ceny. A proto jsem se ptal, jak by ta cesta vypadala, jak by se to kompenzovalo, pokud by se to kompenzovalo, nebo by to byla dohoda, nějaký zákon o cenách, který to může také regulovat. Já mimochodem tady od začátku stejně, když se podívám do těch podkladů, stejně mluvím i o tom, aby jsme otevřeli debatu, jakým způsobem funguje lipská burza, s tím jsem tady otravlý, to tady také říkám od ledna a zřejmě už teďka se možná probudili pan ministr Síkela, který škoda, že tady není, že by nám to vysvětlil, protože prapůvodně, nebo ten smysl by to mělo, že se tam přeprodávají přebytky, protože my 20% elektřiny u nás vyrobené, to není nedostatek, to je přebytek. Zatím. Problém je ta cena. Zatím. Rozumíme si, ta energetická chudoba, ke které směřujeme, je dána buď něčím nedostatkem, to může být ten plyn, anebo že je něčeho hodně, ale ta cena je vysoká. A to se stalo u elektřiny. A tady je absurdní situace, že my máme tolik, že ji vyvážíme, ale pak si ji draze zpátky kupujeme, jakkoliv ona vůbec neopustí Českou republiku. To jsou ty absurdní. Promiňte, neodpovídáte mi, kdo by určil ten cenový strop, v jaké výši a jak by to potom stát s těmi firmami, které tu elektřinu vyrábějí, kompenzoval, jestli by to kompenzoval, nebo by to bylo nařízením. Máte konkrétní představu, jak to provést? Ne, konkrétně, tak je to o nějaké dohodě. Já teďka nerozumím, kdo by co jako kompenzoval. Teďka jako ten rozdíl mezi cenou regulovanou. Tak se podívejte, kolik stojí. Tak já jsem se díval, kolik stojí i výroba jednak kilowatt hodiny z jádra 25 halířů, teďka bez distribuce, z uhlí 50 halířů. Prodává se to dneska za 20 korun. Co tam chcete kompenzovat? Že bys to místo za 20 korun, za 5 korun, tak tam máte desetinásobný zisk. Nerozumím tomu, co tam chcete kompenzovat. Ta moje otázka směřuje k tomu, že stát v ČEZu nevlastní 100% podíl, jsou tam minoritní akcionáři, kteří chtějí kumulovat zisk. Tak jestli byste sázeli na dohodu s nimi, nebo na nějaký slib, že nebudou zdaňovány další nadměrné zisky. Mě zajímá ten proces toho. Proč se furt neustále straší? Tak znovu. Na Slovensku slovenský stát vlastní polovinu toho, co vlastní Česká republika v ČEZu, nějakých 33%. A přesto nějakým tlakem. A slibem za to, že nebude slovenským elektrárňám stát zdaňovat nadměrný zisk. Zastropovalo na 2 nebo na 3 roky dopředu. Jaký byl detail v Portugalsku, Španělsku, nevím, ale tam to zastropovalo na 1000 korun na megawatt hodinu. My neustále hledáme jako důvody, proč to nejde. Teď se odvoláváme na Evropskou unii, ale jak jsem řekl, jednotlivé země Evropské unie to řeší sami. Nevím, proč my jako čekáme na to, že se dohodnou všichni, jenže každá ta země má jiné předpoklady. My jsme třeba ze 100% téměř závislí na ruském plynu.
Některé země nikoliv. U elektřiny naopak připrodáváme, máme i nadbytek. Ta situace každé země je jiná, to, co se prostě nedá nivelizovat a sjednocovat v rámci Evropské unie. To jsem tady v těch otázkách. No, já vám odpovím, ale nejdřív budu reagovat tady na pana kolegu Skopečka. Ten problém toho pátečního jednání je v tom, že prostě ta vláda i přes ty všechny změny, které ona uznává, že tady jsou a priority jsou úplně někde jinde, tak sveřepě tlačí neustále něco, co slíbila ve státním rozpočtu. To je 14 miliard plus státní rozpočet minus zdravotnictví. A my od začátku říkáme, že proti tomu uděláme všechno, aby jsme to neschválili. Ale my to neděláme jenom negativně. My jsme pozitivně navrhli body, které se právě týkají té energetiky. Já jsem si schválně vytáhl náš návrh programu z 3. května, kdy se jednalo první čtení těch 14 miliard minus. A i už tam jsme navrhovali změna zákona o podporovaných zdrojích energie, DPH, a tak dále. Promiňte, já vás nechci přerušovat. K návrhu v pátek a v sobotu tam padlo několik ze strany opozice, co jste tam chtěli projednávat. Já bych chtěla jít dopředu. Ale já musím reagovat na kolegu, protože ono to pak vypadá, že my obstruujeme. My říkáme, že to jsou ty priority. Řekli jsme to 3. května, řekli jsme to včera a výsledek je, že předsedkyně sněmovny ty naše návrhy, protože my jsme tam měli také mimořádné jednání. Ale ty jsi tam vystupoval s krátkodobým ubytováním. A to se týkalo energetický krize. Ne, moment, to se týkalo voleb v Praze. Promiňte, prosím, teď tady vedete diskuzi jako pánové, kterou asi vedete v poslanecké sněmovně. To byl bod do programu. Pane Nachere. A poslanec nemůže navrhovat bod do programu. Poslanec nemůže navrhovat bod do programu. Kdyby kolegové navrhovali před tou schůzí 5 bodů, které považují za mimořádné, důležité, ty, které vyřeší současnou energetickou krizi, během 5-10 minut vysvětlili poslancům veřejnosti, proč mají být zařazené tu schůzu, tak nikdo neřekne ani popel. Ale 11 hodin přes 50 nebo kolik návrhů absurdního charakteru tam chtěli řešit Český, Švýcarsko, ano, pražskou můžu reagovat. Pane Nachere, jenom vysvětlím. Každá opozice má právo mluvit ve sněmovně, říkat věci ke svým voličům. Dokonce je obstruovat, ale je blbý, že většinou to je každou schůzi. Většinou se to otáčí podle toho, která strana je ve vládě a v opozici. Patriku Nachere, prosím, to právě prosím, k tomu 1. září. Divákům, že to není. Není obstrukce, už jste to řekl. A kdo sledoval to páteční jednání, udělal si názor, lidé jsou chytří a vaši voliči také. Pojďte mi říct, co má přinést 1. září nedůvěra vládě. Pokud jsou ta čísla jasná, což jsou, neznáme zatím žádné přeběhlíky, rebely, nic takového se neobjevilo. Pro koho to děláte? Co má být výsledkem? Ne, tak je to nějaký politický signál a my chceme prostě, aby těch 108 poslanců vstalo a řeklo, že jsou pro vyslovení důvěry nebo proti vyslovení nedůvěry této vládě, postavili se k tomu a je to jedna z možností, kterou má i menšinová opozice. Kdyby opozice nebyla menšinová, tak není opozice. Pokud si dobře vzpomínám, tato koalice, minulá opozice to udělala 3x a také neměla ta čísla. To znamená, že to je úplně legitimní a zazní tam právě některé projevy, možnosti. Já jsem vždycky proto tam mít i ty pozitivní alternativy, proto já do programu navrhuji konzistentně věci, které jsou stejné, ne, že bych tam přišel v pátek s něčím úplně novým, abych to natahoval. A to je normální politický souboj. Tato koalice prostě žije bohužel v tom, že ona když obstruovala a to tím, že třeba zákony některé, typicky EET, stavební zákon a podobně, natahovala rok, tak to bylo v pořádku. A teď jsou nervózní z toho, že jednání probíhá den a půl. Kdyby my jsme to totiž dělali jako vy, tak bychom vás převálcovali ve smyslu. My to EET projednáme do té doby, dokud to neskončí. Jenže my jsme končili ten jednací den v 7, pánové, a vy to víte, takže vy jste to mohli fakt obstruovat půl roku, několik měsíců. Já jsem se díval, skutečně některé ty zákony tam byly rok. Ale my jsme to prostě drželi, protože jsme respektovali, že i tohle je cesta opozice. Vy to tak neděláte, oni jedou. Jedeme přes noc, sobota, neděle, prostě dokud to neprojednáme. A proto to takhle může na ty diváky vyvolávat tenhle ten dojem. Ale my ten program tam máme furt stejný, všechno se to týká energetiky. To není program lidem. Jakub Michálek to tady řekl. On tady řekl, aby to nezapadlo, že poslanci tehdejší opozice chodili s ministry, jak jste řekl, paní Šlerová, Havlíček, a dojednávali některé ty věci. S ministrama zdravotnictví, ano, se všema čtyřma. Ministra zdravotnictví. Oni pak vždycky skončili. A to je právě ten problém, že my bychom rádi jako chodili, ale ti ministři
s námi nemluví. Pan Cikla nemluví ani s členy hospodářského výboru, vlastně dokonce ani s vlastními poslanci, když se s nimi bavíte, s hospodářskou, s koaličními. My tady máme, já jsem vám to říkal, tisk 153, zákon o podporovaných zdrojích energie, tisk 154, o podmínkách obchodování s povolenkami, dokonce se k tomu přihlásil tady koaliční poslanec Kopeček, o daní z přidané hodnoty řešící tuhle věc, tisk 184, my to tam máme už od dubna, v květnu jsme to tam chtěli projednat. Vy s náma se nebavíte a pak nám vyčtou, oni se s náma nebaví a pak nám vyčtou, že my nic nemáme. To je úplně neuvěřitelný. Co máme dělat? Můžete mi říct, co máme dělat? Máme tam jako, kolikrát to tam máme navrhnout? Kolikrát máme ty konkrétní věci tady říct? Já jsem na začátku říkal, že moje podklady na nedělní partii k energetice je úplně stejná od května, protože se tam nezměnilo vůbec nic. Ale vy nás neposloucháte. Což a pak ukazuje, nám... že vzhledem k tomu, že... Společná vláda na platformě ANO ODS. Ne, tak já, když jsem sem přišel, tak naopak tady v jedné místnosti seděl kolega Fiala se s kolegou Skopečkem. Já jsem byl úplně mimo, takže nevím, na čem se tam kolegové domlouvali. Ale... Vážně, ano, ne. Ne, tak my chceme, aby tady byla silná vláda, která bude opravdu od začátku řešit a hájit národní zájmy a bude řešit tu problematiku, na kterou my konzistentně upozorňujeme od února. Mě hrozně mrzí, že kolegové jako Kolovrátek, máme Kolovrátníka, vy jste Kolovrátek, furt říkají, že nemáme návrh řešení. My je máme, my je předkládáme do omrzení. Oni říkají, vy žádné nemáte, jenom... Děkuji, pane Skopečku, velmi krátce, než půjdeme na reklamní pauze. Jsou v ODS-ského sektoru na řešení a pomoc? A oni to říkají vlastně stejně dlouhou dobu, jako to říkají občané. Jenom prostě nejsou tak slyšet a nemají zřejmě od politiků některých vládních, neříkám všech, nedostává se jim slechu. My tady dokonce jdeme cestou, že se bude limitovat teplota v jednotlivých místnostech, ale zároveň se nebude limitovat, nebudou se limitovat ceny burzovních překupníků s cenou elektřiny. To je úplně absurdní. Na jedné straně slyšíme, že jsme ve válce, a na druhé straně furt budeme říkat, že tady je nějaké tržní prostředí. Jak říkal tady pan kolega, a já jsem to říkal od začátku, my musíme řešit tu příčinu. Příčinou je vysoká cena energií. U elektřiny je to pro nás a pro ty firmy úplně nesrozumitelné, protože ty firmy si to i koupí napřímo od ČEZu, ale za cenu z lipské burzy. Takže my, kteří jsme, já to tady říkám po páté, a řeknu to po šesté, když mě sem pozvete za týden, my jsme největší vývozci elektřiny na hlavu, ale zároveň ji kupujeme ve vztahu k našim příjmům nejdráž. A to se týká právě nejenom jako občanů, ale to se týká samozřejmě těch firem. Oni to potom promítnou do těch cen zboží, pokud neskrachují. Takže skutečně pojďme řešit tu příčinu, ale tohle je, jak říkal pan kolega, jeden z možných řešení následků.